Nazdar lidičkové. Teď je za 10 minut dvě jsou noci. A já mám zase nespavou. Tak když mám nespavou, tak si udělám noční šichtu. Pěkně. Při kamnech. A pracuju na nějaké té zakázce. Tak jak dneska. Dneska dělám takového koníka. Koňskou hlavu, která bude jako ozdoba někde nad dveřma. Takže s takovým si já hraju a pracuju pomaloučku. No když nemůžu spávat, tak jen abyste viděli. Já mám takový zvyk, tak se mi to nějak vžilo, že vždycky, když něco dělám, tak na nějaké podobné téma si zaspívám písničku toho a ta písnička mi hučí v hlavě pořád. Když jsem posledně dělal sovu, tak samozřejmě není to o sově, ale aspoň podobné o nějakém ptákovi, tak jsem si zpíval nějakou písničku, taky sedí sokol na javori, preberá si drobné pery. No a u koníčka, to asi uhodnete, už koníček pádí a zůstane stát. Tu písničku mám moc rád, je to písnička o časech, které ještě byly v pohodě, jakž tak, jo? Takže takto já se bavím v noci, když nemám co. Ne, že nemám co, mít mám co, jenomže prostě stresy různé, depky a podobně nedají mi spát. Takto, co se budu provalovat v posteli, prostě využiju to aspoň na práci, takže dělám koníka, zakázku. Jednu zatím z posledních, protože zakázky už pomalu nejsou. Díky politice prostě doléhlo to i na mě. Nejsou zakázky pomalu, takže nevím, jak bude. Snad se to na jaře rozběhne. Ale tam mě napadlo takovéto různé práce, a nejen toto, nejen tady tyto práce, ale prostě vůbec řemesla a tak. Dneska jsem myslím o tom, nebo včera už jsem o tom psal takový kratičký článeček, že prostě kam se to řítí, kam jsme to dovedli, naše generace další, kam jsme je dovedli, pokud jde o řemesla. No nikam. Bohužel, všecko to bude v prdeli. Budete chtít kominíka, budete na něj čekat půl roku, rok, tři čtvrtě, protože nebudou. Bohužel, a naše mládež touto výchovou demokratickou, naše mládež bohužel tímto i hloupne. Protože je to narvané kdejakýma aplikacema a podobně. Když jsem viděl takovou reklamu, nějaké město, to není podstatné, si dalo, že stáhněte si aplikaci do mobilu, pokud chcete navštívit naše město a zámeček, tak si stáhněte aplikaci a tam vás ta aplikace přesně navede k tomu zámečku. A takto se hloupne. Protože ty děcka a ty mladí už budou odkázaní jenom na tu elektroniku. Já jsem v životě hledal už milion adres, míst, všelijakých, prostě hlava mapa. Vezmu si obyčejnou papírovou mapu, když si to tak bývalo, když nebyly ještě navigace a podobně. Sebral jsem mapu, tam, dobré, jedu, najdu. A když jsem nenašel, mám hubu, otevřu hubu, lina, huba, hotové neštěstí. Bohužel. Všecko na aplikace. Já nevím. Vychováváme si levoruké generace, které prostě až na výjimky z vesnic, kde jsou ještě tak vedení, tyto normálně tyto děcka, oni
Ty mladí, oni nebudou umět ani hřebík zatlouct. Na všechno si budou muset zavolat nějakého řemeslníka. Možná nevíte o tom, ale já jsem dělal kdysi, to už je tak, já nevím, 11, 12, 15 let už to bude, jsem dělal ve Fritku Mistku prvního hodinového manžela. Já jsem čuměl, když si mě ženská zavolala, zaplatila za první hodinu. Takovou jsem měl taxu tenkrát, 250 korun. A zavolala mě proto, abych ji v Kumbale vyměnil žárovku. Řekl jsem si, dobrá, je to ženská, v pohodě. Až jsem zjistil, že měla doma chlapa. On se tam ještě ukázal, přišel se podívat, jak měním žárovku a zaplatil 250 korun. Já nevím, co toto je. Kurva, já být tím chlapem, já se radši schovám. Možná, že je to nějaký inženýr, nebo co, že je ohromně chytrý přes počítače, nebo co. Ale můžu být cokoliv, ale já bych se styděl. By mě ostuda, by mě vyfackala. Kdybych si měl někoho zavolat, aby mi vyměnil za 250 korun žárovku. Což si dneska ženské běžně dělají. A tak toto spěje, tak toto jde. Tak toto vychováváme. Bohužel. Můj syn, starší, vyučil se truhlářem. Už měl tak ke koncu školy a chodil mi občas pomáhat. Vždycky, tato, dej mi něco vydělat, tak jsem mu dal nějakou práci, buď něco uklízet, nebo kmeny prohazovat a tak on je namakaný. Když si potom, co si byla nějaká práce, tak jsem mu dal, tu máš přímočárku, uřízni tamto, toto, už byl skoro vyučený, truhlář. Tam jsem se dověděl, že oni v tom učňovském středisku, on dojížděl do Friedlandu z Mistku, oni tam absolutně ani neměli takové ruční elektrické nářadí. Jo, naučili pěkné spoje s dlátkama, to uměl, spoje, rybina a podobně, takové nějaké ty šupličky a tak, to je naučili, ale něco, že by nějaké nařadí, vercahy, prostě nic, ale naučili je, jak naprogramovat CNCčko a tak, a ti kluci, když vyjdou ze školy, tak co s tím? Kde vezmou na to CNCčko, kdyby se chtěl na svoje postavit? Jedině se nechat zaměstnat. Přijde do truhlárny a tam mu majitel nebo šéf řekne, víš co, tamto uřízni a tamto udělej a tam, však tam máš přímočárku, tam máš hoblík elektrický malý, tam máš brusku. On tam přijde a zeptá se, a jak se to zapíná? S výučním listem. Takto se vychovávají totiž to. Tak se vychovávají pracovní síly do montoven. Ty výučné listy s maturitou, to se jim takto rozdá. Tam se to bere už podle docházky do školy. Tam bylo běžné na tom učňáku, co jsem se potom dověděl, bylo běžné, že denně chybělo půlka žactva. Prostě nebyli ve škole. A můj kluk jednou, co si mistrovi dělali u něho doma, dal jim práci postavit jakousi, nevím, co to už bylo, pergolka malá nějaká nebo něco takového ze dřeva, tak mu to postavili. A oni ti učni dostávali odměny nějaké. A za ten měsíc byli tam dva, tak ten druhý dostal odměnu, já nevím, 5-6 stovek nebo kolik, nebo dokonce i víc. A mojemu klukovi nedal mistr ani korunu. Říká mu, jak to, že ti nedal? Však si mu dělal na jeho pozemku
pro něj si dělal, tak aspoň jako fušku ti mohl nějakou korunu strčit do kapsy, když už neoficiálně. Ne, že protože byl tenkrát nemocný, takže měl blbou docházku, tak proto mu nedal nic. Takže milý pan mistr, na učňáku v místku, kdo to zná u bazénu, milý pan mistr si nechal zadarmo vlastně postavit nějakou pergolku nebo tak něco a v pohodě. Tak jsem milému panu mistrovi zavolal tenkrát. No to, co jsem mu řekl, si asi pamatuje dodnes, protože mimo jiné jsem mu řekl, kdybych si toho kluka já vzal do svojej dílny na ty 3-4 roky, tak ho naučím 100krát víc, než ho naučili na tom posraném učňáku. 100krát víc bych ho naučil. Uměl by. A to si pište, že by uměl. Uměl by se k práci postavit, uměl by chytnout ten vercech. Ono je to pěkné naučit s těma dlátkama všechny ty spoje dělat a podobné věci. Jo, to se musí, to je dobrá věc. Jenomže dojdete někam do zaměstnání potom, do dílny a hned vám strčí do ruky. Ber tam to, ať to je rychle, neser se s tím a on to neumí chytnout do ruky. A takto si vychováváme všechna řemesla. Oni už ani nejsou, protože oni chtějí být každý nějaký ten počítačový expert. Každý má představu, že bude s vyloženýma nohama u počítače, kafičko a brát 50 tisíc. Když ne, no seru na to. Toto si vychováváme. Toto bohužel za našich časů to nebylo. Já si pamatuju, když jsem nastoupil na stavbu, jako moje první takové zaměstnání, ještě mladěch, mě ta práce bavila. Já jsem se rád nadřel. Zní to tak trošku bláznivé, já vím, ale prostě já jsem se rád nadřel. Věřte nebo ne, nám tam dovezli, to bylo ještě za komunistů, nám tam dovezli liaska ještě s přivěsem, naložená plná štěrku, vysypal to tam. Já jsem to sám vzal lopatu a za 2 hodiny jsem to celé rozhrabal a splaniroval. Mě to bavilo, měl jsem takového kolegu ještě. My jsme byli neradi, když nám mistr dal vykopat jámu obrovskou a dřeme a makáme. Nás to bavilo, ta práce. A v tom je ten rozdíl. Protože jsme byli tak vychováni. K čemu se dneska vychovávají děti? Řítíme se do strašné katastrofy, jako celý národ. Všichni. Za chvíli se bude tak, že někomu se ucpe hajzl, bude muset chodit do lesa, protože nesežené instalatéra, sám si to nebude umět udělat, tak bude chodit kajsi do lesa, do parku, srat, tak to dopadne. Žádné ty nábory, jak kdysi my nám chodili po základkách, náborčíci a pojďte k nám, ne, pojďte k nám. A šli jsme. Dneska se to jenom ohrňuje nos. A to smrdí robotou, to ne. Je to smutné. Je to smutné, jak se to vede. A v tom kontextu mě tak napadá, když ta naše Černochová válečná štváčka chce tak ty dobrovolníky verbovat a podobné, jak bude ta naše armáda vypadat? Když jsem viděl takový pořad, no dva, co si vzpomínám. První, to byla spíš jen taková delší reportáž o tom, jak dělají jakoby nábor a přijímačky, zkoušky na policajty.
Tak samozrejme i nejaká fyzička tam musela byť. Tak postavili všechny zájemce tam na tom, na tých skouškách postavili do telocvičny. A poďme, kolikrát se zvednete na hrazde. Dobre. Šli. Bylo ich tam, ja neviem, možná 20. 15, 20, neviem. Jediný, kto sa zvednul, vytáhnul, byl ten inštruktor. Inak ani jeden z nich, ani jeden sa nedokázal zvednúť na hrazde, vytáhnúť sa. A to byli mladí lidi. Mne to tenkrát nedalo. Ja som v živote necvičil, proste som jen delal. Tak som si našiel nejakú hrazdu, v pohode 20-krát sa vytáhnul. Mladí lidi, co chtějí jít za policajty, prostě ani jednou nikdo. A druhý takový pořad jsem viděl, to byl jakýsi pořad o tom, o náboru do armády. Oni nastoupí do toho přijímače, ty zájemci do armády, a teď tam jsou všelijaké ty výcviky a podobně. To byla komedie. Já jsem si vzpomenul na vojnu. No hrůza. My jsme došli na vojnu, starší si budou pamatovat, všichni jsme to tak měli. Poslali mě nejdřív k Bigošům. Všichni víte, co to je. Takže první, co bylo, plná polní. A pojďme, jen tak jsme si přešlápli jsme si nějakých 30 kiláků. Kluci měli takové ty krvavé na patách, mozoly. Ale přežili to, chodili týden v polobotkách ovázaný kde jako, přežili jsme to. A co jsem viděl tady v tom dokumentu? Poprvé, ukázali pokoj těch vojáků v tom přijímači. Tam, kde my jsme museli mít prostěradla, všecko krásně našponované, komínky a tak, starší vědí, o čem mluvím. Tam, v tom pokoji, na stole, kopažrádla, všecko, co si dovedete představit. My jsme žmoulali takto suchý chleba v kapsách, a když byla chvilka, že někdo se nedíval, tak jsme ho žrali takto, protože jsme měli furt hlad. Ale to patřilo k výcviku. Tam bylo kopa žradla na stole. A nejlepší ty postele. Rozházené peřiny. A na peřině, alebo nějakém ten přikrývce, povlečení s jakýmisi růžovými medvídkami. A tak celá ta naše armáda aj vypadá potom. Čest vidím tam, samozřejmě. Ale toto mě dojalo. Potom samozřejmě taky si tam vyrazili na nějaký pochod. Nebyli s plnou polní, jenom malá polní. A šli. Šli asi, já nevím, 10 kilometrů, myslím. Až jeden tam po pár kilometrech málem odpadnul, že už nemůže. A vzpomeňte si, starší, co by vám udělali mazáci v přijímači, kdybyže si sednete, já už nemůžu. To by byl rev. Tady ne, tady ty instruktoři se k němu zběhli. Jsi v pořádku, rychle, dejte mu vodu. Jsi v pořádku, dobré, nic není. Odpočin si chvilku a podobně. Dál učili je, to bylo asi nejdůležitější, podle nášho amerického vzoru učili je s těma černýma cipovinami si ty čáry dělat po ksichtě. Což já jsem za celou vojnu ani neviděl něco takového. I když já jsem potom už přešel k tankánům. Černá hadice. Ale oni je to učili toto. Drsňáci prostě. A pak ukázali jedného takového drsňáka, ještě pomalovaný, v maskáčích. Seděl u velitele v kanclu, že prý chce skončit, že to nevydrží.
Tak se ho ptal ten velitel, a jak to, že, jak, proč chceš skončit, jak to, že, chceš, jak, proč nevydržíš, nebo co? Já nejsou zvyklý být tak daleko od domova. Měl to domů asi 150 kilometrů. Vzpomeňte si, jak jsme my chodili na vojnu. Dávali nás schválně, co nejdál. 500, 800 kilometrů. Aby někdo neměl zajačí úmysly, aby ho to nelákalo odběhnout domů. Já osobně jsem se dostal domů za celou vojnu. 755 dnů jsem se dostal domů třikrát. Dvakrát dovolená. A jednou to byl, musím přiznat, to byl soud, protože to bylo ještě z civilu, kvůli nějaké rvačce v hospodě. Jo? Jinak bych byl jenom dvakrát doma. A přežili jsme to. Jenomže ta vojna, kdyby mi dneska ten gumák prezident, kdyby on dal, kdyby řekl, že je za to, aby se zavedla znovu ta vojenská služba, aspoň rok, i když i to je málo, ale aspoň ten rok, tak v tom případě bych mu zatleskal. Když už je takový válečný štváč, mírový štváč válečný, tak toto bych mu zatleskal. Protože ona, ta vojna, měla význam. Každý jsme na to nadávali samozřejmě, kdo jsme v tom byli. Nikomu se tam moc nechtělo. Každý byl šťastný, že už to skončilo, když jel do civilu. Ale mělo to význam. Minimálně nás to naučilo těm základním zvykům. Ráno vstát a jít něco dělat. Takže z nás nevznikali nějaký mamánci a podobní. Rozmazlenci a tak. Tenkrát ještě vojna dělala z chlapců chlapy. A toto chybí. Stejně jak ty řemesla a podobné věci. A s takovou armádou, když jsem to viděl, tam ty drsňáky pomalované, a po tváři mu slzy tekly, protože on je daleko od domova, takovouto armádou by naši váleční štváči chtěli jít na Rusa. Pozor, my to tam vytrhneme. A řekli jste těm mladým, že tam v těch zákopech může se stát, že někde nebude signál aj tomu mobilu. Co potom? To bude tragédie. Takže asi tak. S těma řemeslama je to hodně smutné. Po mně tady to nemá to kdo zdědit. Takže nevím. Naštěstí ještě řezbáři jsou nějaký. A vím, že jsou i nějaký ty mladší. Ale ubývá nejen řezbářů, ubývá i těch řemeslníků. Učiliště se zavírají, nějaké ty školské střediska zavírají se pomalu, protože nejsou zájemci. Kdysi se říkalo, ještě za těch komunistů v tom socialismu hnusném, se říkalo, seš blbej, půjdeš za zedníka. Zkuste si dneska sehnat zedníka. Pokud neumíte zdít sami nebo tak, a někde, nejste někde z vesnice, kde si sousedi pomůžou a tak, zkuste si sehnat zedníka. Seženete. Ale už je to pán zedník. Pokud je dobrý zedník, tak je to pán zedník. A chodíte za ním, ne že to je ten blbý zedník, chodíte za ním, půjdete tam a budete ho prosit, pane mistře, mohli byste, prosím vás pěkně a tak. A takto to dopadlo všechno.
s celým tím systémem posraným. Prostě vychovávat blbé a debilní. Čím blbější generace, tím lepší. Rozdat jim potom maturity, tu máte a běžte nejbližší montovna. Bohužel. Odkázaný jenom na tu elektroniku. Pak přijde nějaká erupce na slunci, silnější, všechno vypadne a ty lidi budou v prdeli. Oni nebudou vědět, kam se jít najíst, kam se jít vysrat, nebudou vědět nic, budou v prdeli, protože nemají aplikace v mobilech, protože slunce tam řádilo. Teprve pak to bude zajímavé. To bude legrace, že jo? Takže lidičkové, tolik asi dneska takto z nočního vysílání a já jdu pokračovat, protože ještě tu je hodně práce na tom. Takže zatím se mějte a zas příště někdy se uvidíme. Zdůř. Potkal jsem starého kamaráda z dětství. Prý si právě koupil nové auto. Má velký dům, na zahradě bazén a vydělává spoustu peněz. Tak má už skoro vše, po čem kdy toužil. Ptal se mě, jak se mám já? Řekl jsem jo, žiju. A tak si nestěžuju. Zvládám, ještě život zvládám. Možná občas strádám, když zakopnu padám. Dávám, víc než beru dávám. Hádám, opravdu se hádám. A tak život zvládám. Podíval se na mě soucitně a povídal. Co zvládáš? Podívej na sebe. Ošoupané rifle bez značky. Stará flanelka. Klobouk samá díra. A starý, směšně tlačítkový mobil. V kapse pár drobných. Bydlíš v paneláku. A na dvoře jen stará kára. Řekl jsem mu, vidíš, a přesto všechno jsem spokojen. Protože zvládám, ještě život zvládám. Možná občas strádám, když zakopnu, padám. Dávám, víc než beru dávám. Hádám, pro pravdu se život zvládám.
vidíš, kamaráde, možná nežiju v luxusu, ale mám klidné spaní. Nemusím se bát krachu na burze, nejsem svázan řetězy biznisu. Nepotím se ze strachu, že přijdu o majetky, ale mám to, co za žádné peníze nekoupíš. Mám zdravé ruce, plné mozolů od práce, kterou dělám ze srdce. Mám svůj prostor, kde žiju jako král. Možná mám ruce špinavé, ale mám čisté svědomí. A jen díky tomu zvládám ještě život zvládám. Možná občas strádám, když za kopnu padám. Než beru dám.